Tak tohle asi dobře znáte. Přestala mě bavit jak práce, tak přítelkyně. Rok jsem urputně šetřil z výplat ze zaměstnání, vybral stavebko a prodal všechno do posledních fusaklí. Dobře, nějaké jsem si nechal na cestu. A pak jsem to v práci zapíchl. Bohužel, přítelkyni už potom ne. Odjezd jsem si naplánoval na konec léta 2014. Kromě čepiček jsem si zabalil prošoupané bačkůrky, hliníkovou karimámu, utěrák, špionážní kameru, analog po pradědovi, americký love, švýcarskou mačetu, šitíčko po mámě a nechyběla ani tepláková souprava. No, hádáte správně, kole jsem si dal doprava. Všech těch pár švestek jsem si zabalil do baťušku. Zasadil jsem strom, naposledy si dáchnul v posteli, hagnul tátu a pak už stačilo udělat to nejtěžší. Vyrazit. No jo, to jsem ale ještě neměl ani nejmenší ponětí, co mě vlastně všechno čeká. To je strašně pičí, to tady je úplně husté. Pro jistotu jsem dal vidět pár kámošům a novinářům, kteří mě přišli zprovodit z téhle republiky. A já nakonec úspěšně vzal roha. Cílem bylo objet svět stopem. Ještě větším cílem však bylo čelit mým největším strachům. Tak jo, první stopy jdou jako u nás, ale už jsem někde za Ostravou. Na poprvé jsem si stopl dva polské spoluobčany, kteří mě posunuli rovných 300 kilometrů a já se z čista jasna objevil ve Vídni. Arrived to Vienna. Pršelo. Byla zima a já neměl kde spát a ani co jíst. První noc jsem si to dal na pankáče a přespal v centru Vídně v parku. Druhý den ráno jsem se na náměstí Stefanplatz potkal se studentkami Izou a Veronou z Německa. Iza se mě zeptala, jestli jsem taky na pěší pouti. Řekl jsem jí, že ano, ale stopařské kolem světa. A oni přišli a no, můžeš zůstat u nás, to není problém. Z ničeho nic jsem měl kde spát, co jíst a příjemný strávený večer jsem si nemohl představit. Bylo na čase jít dál. Při cestě na okraj Vídně jsem narazil na pár suchých koblížků, které skončily v mém baťušku. Do hlavy jsem si stopl Mira. A z něčeho nic jsem měl ten stejný problém. Neměl jsem kde spát. Díky mému sdílení na Faceu mi napsala kamarádka Sapča, která se se mnou podělila nejenom o svůj život, ale i hotelovou postel. Do Budapešti jsem si stopnul tureckého Kurda. Ne. Ani do školy a ani do práce jsem nejel. Když tenhle chlápek zjistil, že jedu kolem světa stopem, tak po mně hodil 10eurovou bankovku a popřál mi hodně zdaru. Najednou jsem se objevil na okraji Budapešti. Kempit k křáku se mi nechtělo. A tak jsem šel do mé první výzvy. Zaklepat někomu na dům a požádat ho o azyl. Sylvie a Žolt na mě koukali jako vyorané myši. A jak to dopadlo? They just accepted me. Úplně poprvé jsem surfoval gauč bez předchozí žádosti
přes internet. Sia. Sia, čau, čau. Měl jsem za sebou první týden mého světového vejletu. A já najednou dostal takový strach, že jsem to chtěl reálně zabalit a vrátit se k mámě pod sukní. V tom jsem potkal toho největšího pankáče z Ukrajiny, který mě zavedl do nějakého skvotu. Moje další výzva na cestě byla fotit krásné holky v každé zemi. Jo, tak to stálo za to. Dozvěděl jsem se o nějakém nedalekém hippie festivalu, zvaném Rainbow. A tak mi nezbývalo nic jiného, než ho jet čeknout. Vítej doma, bratře, pravili na přivítanou. Lidé tancující na hatí bez bot u věčného ohně, jídlo zadarmo, hugs for free, food circles, koncerty na každém rohu. Nekonečné večírky, podezřele friendly ptáci, Oh my god! krásná příroda, úchvatné ženy a peace. To vše bylo jasným signálem, že na tohleto už nikdy v životě jen tak nezapomenu. Jak už to tak bývá, tak jsem se hryznul právě do té nejkrásnější dívky na celém festivalu. Jakmile mi Maja řekla, jestli se s ní nechci jít vyčůrat, tak mi bylo jasné, že to nebude jen obyčejná žena. Večer jsme se sešli u ohně, když v tom začalo pršet. Oba jsme se vyslékli do naha a těla vlhké deštěm jsme sušili tancem kolem vroucího ohně. Po tom všem, co jsem tam prožil, jsem neměl jinou možnost, než se stát jedním z nich a navždy tak patřit do kmene Rainbow. Bylo na čase se zase posunout o kousek dál. Ve městě Ert jsem překempil ve křoví, zuby si umyl v záchodě a e-maily si čeknul v Mekáči. Při obědě se mnou přišla seznámit místní kurtizána. My name is Anton. Pavel. Čau. Nakonec jí došlo, že nabídku kvalitního sexu jsem musel s těžkým srdcem odmítnout. Baby. You have baby? Yes. A tak jsme se aspoň přátelsky objali. Delší chvíli jsem stopoval na benzince. A když jsem si šel dovnitř koupit něco na jídlo, tak mi přišel do ruky vložit $50 bankovku ten největší ukrajinský mafián z Kyjeva. Ukrainian guy came to me and just gave me $50. A jaká byla moje reakce? I'm sorry, what the fuck? You know, like... Samozřejmě jsem se s ním nesměl vyfotit. A tak ho nahradila jeho žena Tatiana, která mi rovněž dala pár drobných na cestu. Do Chorvatska jsem to měl, co by kamenem dohodil. Ale od rána to ne a ne, brát. I've been waiting here for 1 hour and no car. Není se čemu divit, že jsem si čas krátil vším možným. A po 3 hodinách mě před úpalem nakonec zachránil kamionák Jovica. Zagreb! Vibe balkánské dechovky na hlavním náměstí v Záhřebu mě slušně rozvibroval. It's pretty fun here, A já si mé horké tělo po inspiraci schladil v místní kašně. 3, 2, 1. Go! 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 Vše jsem potřeboval natočit. A tak mi nezbývalo, než oslovit ty nejkrásnější chorvatské dívky, které mě nejenom okouzlily svým půvabem, ale rovnou mě pozvali k sobě domů. Na jednu věc jsem však zapomněl. Kolem sedící bezdomovec mi připomněl, že i u nás máme krásné ženy. I don't know her. Kim Novak.
I haven't slept before. Kim Novak? Že jste ji taky neznali jako já? Historicky nejúspěšnější americká herečka českého původu. Je to tak. Máme být na co hrdí. Uhulek jsme to pořádně rozjeli. A to jsem netušil, že tam na mě čeká ještě jedna, neméně krásná segra. Holky mi prozradily svůj sen. Jak by se rádi setkali s naprosto rozkošným hokejistou z Kanady, kterého chodí očimovat na každý zápas. A on bydlí zrovna vedle nich. Mi nezbývalo nic jiného, než jít zaklepat na jeho dveře. Což jsem již měl natrénováno z Budapešti a pozvat ho na naší party. Najednou byl u nich doma a holky se mohly rozkrájet štěstím. A tak mě za odměnu všechny 3 naráz objali. Noc byla ještě mladá a tak jsme to šli pořádně rozjet do místního podniku. Oh yeah, trochu jsem se zase kousnul. Za nabídku práce za jídlo mě v Mekáči nafutrovali gratis a když jsem držel půst, tak jsem šéfovi na místo žádaných peněz dal peceň chleba. Od našeho nového kamaráda jsme dostali pár volňásků a já jsem tak nedělní odpoledne strávil na stadionu místo na pláži. Čas s holkama byl jedinečný, protože jsem si uvědomil, jak moc jsem šťastný a vděčný za můj život. I have to say at this point that I'm really happy. I love myself so much and I love this world so much. Věřte, že nebylo vůbec jednoduché nahodit bágl a jet zase o kus dál. Ještě jsem vám neřekl jednu věc. Rád se učím cizí jazyky. Kako te zoveš, kako si, kako ty radiš? V Bosně jsem si prvé spletl křížovou výpravu s občanskou válkou a v Sarajevu jsem musel poprvé nahodit tepláky, protože teplota v noci klesla skoro na 0. To jsem však ještě netušil, že potkám kamaráda na celý život. Ja sam musliman, znaš, ali ja volim pub. Ano, oproti Samirovi jsem byl úplné máslo. If I don't meet here, I can take you to my place. Musím přiznat, že z nocování u něj jsem měl zasloužený strach. Sleep here tonight. Okay. Hello people in the world. Pavel is very nice guy. Druhý den jsem v Sarajevu viděl stopy války, nakrmil holuby, dal si selfiečko s americkou ambasádou, čeknul most, kde odpráskli Ferdinanda a začala první světová a nakonec se pomodlil v mešitě, aby mě v noci pouliční psi neroztrhali na Maděru. Déle už jsem v Sarajevu kosnout nevydržel a vyrazil jsem za mořem a sluníčkem. Na stopu se ten den vůbec nepoštěstilo. A jediné, kdo mě vzal, byl taxikář, který když se dozvěděl, že ze mě nevytříská ani vindru, mě vyložil uprostřed bosenského venkova. Místní Janek se mě nakonec ujal a rozeslal mi v domě po svých rodičích, kde chyběla jenom elektřina. To však náležitě kompenzovalo vychlazené pivo a houska s paštikou na cestu. I'm in Podgorica. Najednou jsem se koupal ve vysněném Středozemním moři a vyfilil se u Marka, kterého jsem stopnul. V Kotoru jsem využil mých lezeckých dovedností a vstup do pevnosti měl zdarma. Díky mé české vlajce jsem si stopnul Čechy v luxusním karavanu. Republika Čeka. Protáhli mě přes celou Albánii a na jihu ve městě Gjokastr jsem se potkal s dvojníkem pana Donutila.
rozloučil jsem se s Lubicou a Honzíkem a hned záhy se mi splnil další sen. Nespoutaná jízda na korbě náklaďáku. Oh yeah, tak tohle to byl real shit. V Sarandě mě málem ráno ušlapaly kozy a v jižní Albánii to byl vůbec pořádný fun. I'm drinking rakia. I'm in Tirana. V Tiraně jsem se potkal s Lincem z Německa, který vyrazil na cestu kolem světa na motorce ve stejný den jako já. Ten už měl domluvený couchsurfing u klienta ze států. Já se k němu patřičně přifařil a večer jsme se vyrazili se vystřelit na Měsíc. Oh yeah, byli jsme liboví. Jo a ještě jsem zapomněl na jednu věc. Klient byl na kluky. Hezké. Takže já jsem byl mimo hru, zatímco Lincovi chtěl odpanit anál. Jak to nakonec dopadlo, se ho musíte zeptat sami. Další výzva byla sníst ovčí hlavu. Takže oči, jazyk a mozek. Yeah, it tastes like a fish. Ve vesnici Milot jsem byl pozván na rozlučku se svobodou. V Albožce se nestrácí čas a chlastá se přímo při tanci. V Prištině jsem potkal na ulici studenta Vlada, který mi poskytl přístřeší a druhý den jsem si šel fajfknout mou další výzvu. Můj příběh proletěl kosovskou televizí a to rovnou v hlavním vysílacím čase. To jsem však neměl ani nejmenší tušení, že jsem se tam přes noc stal národní celebritou. Druhý den ráno jsem šel prozkoumat město Podujevo na hranicích se Srbskem a nestačil se divit vlastním očím. Děti si za mnou chodili pro selfiečka, z banky vyběhl bankéř a dal mi 5eurovou bankovku a v obchodě se žrádlem mi manažerka řekla, ať si naberu tolik jídla, kolik unesu. People taking pictures with me and stuff. Ani pěšky na hranice jsem jít nemohl, protože mi nasáčkovali do autobusu. Ještě jsem vám neřekl jednu věc. V tu stejnou noc, kdy odvysílali reportáž o mně, bylo fotbalové klání mezi Srbskem a Albánií. Kosované se ihned po skončení zápasu shromáždili v ulicích a vše nasvědčovalo tomu, že znovu začne občanská válka. Všichni vyrazili pěšky na nedalekou hranici se Srbskem. Můžete hádat 3krát, odkud byl tento kamion. Ano, ze Srbska. A proto mu byla odebrána SPZ-ka. Neměl jsem ani nejmenší ponětí, co všechno se bude vlastně dít. Jednou věcí jsem si však byl jistý. Musel jsem držet jazyk za zuby a tvářit se jako nic. Protože, jakmile by tihle chuligáni zjistili, že nemluvím albánsky, tak by si mě mohli lehce splést se Srbem a už jsem tady dneska nemusel vůbec být. It was pretty crazy stuff today. Zatímco v Kosovu, včetně celníků, všichni věděli, kdo jsem, v Srbsku mě měli za pašeráka drog. A tak mi náležitě prohrabali baťoch. Měl jsem namířeno do druhého největšího srbského města Niš. Po setmění
Už jsem nebyl schopný stopovat a tak jsem chtěl tu poslední desítku ujít pěšky. Po cestě jsem narazil na Vlada, který měl nesporně více alkoholu v krvi než benzínu v nádrži. He drank like 3 liters of wine, you know. Prve zavolal mámě, s jakým bláznem se to vlastně potkal, Da, čovjek ide iz Austriju, Mađarsku, Hrvatsku, sad ide kroz Srbiju. a pak jsem mu pomohl ho roztlačit a my jsme nakonec úspěšně dojeli. We arrived to this house, amazing stuff. A jak to dopadlo? Samozřejmě, že jsme propařili celou noc a já nakonec dorazil do niše až za světla. Moja kuća, živeo sam tu. Do Makedonie mě svezl Marko, který mi po cestě ukázal svou romskou vesnici, která připomínala slum, a povyprávěl mi, jak pašuje Srby do Německa a dělá fingované svatby. I'm in Skopje. Ve Skopii jsem se seznámil s Isem, se kterým jsem prokecal celou noc u čaje a pak mi prozradil, ať přechrápu před vchodem do mešity. Byl jsem totálně vyčerpaný a tak jsem si asi nenáhodou stopnul bandu německých horolezců, kteří mi poskytli na pár dní azyl na makedonském venkově, kde jsem 3 dny odležel v horečkách, takže jsem si s nimi ani nemohl zalozit. I'm in Thessaloniki. V Soluni lilo jako z konve. A tak mi nezbývalo, než přespat v podzemních katakombách. No, přespat. Něco tam tak zvláštně hučelo, že i když jsem byl totálně unavený, tak jsem nedokázal usnout ani na minutu. A tak jsem nad ránem vyrazil na stopa do Turecka. Dlouho nic nebralo. A pak mě svezli nějací Bulhaři do Sofie. To však mělo jeden háček. Hlavní město Bulharska je položeno vysoko v horách. A tak není nic neobvyklého, že tam na konci října bývají sněhové závěje. Ale jestli si dobře pamatujete, tak já vyrazil v bačkůrkách. Před omrzlinami mě nakonec zachránil Hristo. V tureckém motorestu jsem našel odemčený pokoj So I found an open room. a celou noc jsem doufal, aby mě nikdo nenašel. Celou Evropu jsem projel na občanku a Tureckem jsem vstoupil na Blízký východ. Zdálo se to až neuvěřitelné, protože jsem se najednou s minimálními náklady objevil v největším a nejbohatším městě středověku, které rovněž kdysi plnilo úlohu hlavního města římské, byzantské a osmanské říše. Cařihrad. Just arrived to Istanbul. It's amazing. Znovu jsem se potkal s Lincem, kterému v Atenách šlohli motorku. He's been stolen a motorbike. A tak dále pokračoval, jako já, s palcem zdvihnutým nahoru. Jedna z věcí, kterou miluji na Blízkém východě je, že budovy mají otevřený přístup na střechu, odkud je nejenom hezký výhled, ale dá se tam v pohodě kempovat. Wow, that's awesome here. S jednou podmínkou. Ráno musíte zmizet dříve, než vás někdo najde. A když už mě někdo občas našel, tak jsem se vždy usmál, omluvil a řekl, že hned zmizím. Kráčel jsem si to na mýtné brány, které jsou před mostem, které spojí evropský a asijský kontinent. A aniž bych stopoval, mě do svého auta nasáčkoval Mesut, který uměl hůře anglicky než já turecky. Trabzon'dan İran'a. Ale i tak jsem nakonec pochopil, že jede na svatbu svého bratrance, kde mě pozval. I love you, Czechoslovakia. Yes. I love you. It's cool. A jaké to je na turecké svatbě? Smoking hot ženy, drahé auta, bez přestání hulákající klaxony, výstřely z bouchaček, trsání pod mostem a noční projížďka připomínající Spanilovou jízdu. To je strašně pičí, to tady je úplně husté. Oh yeah,
Turci se s tím vůbec nepářou. Jednu věc však nevychytali. Jídlo. Zatímco by si člověk myslel, že se nafutruje prasknutí, mi po protancované noci kročelo v břiše. Dobře, každý pak dostal frujko s kouskem dortu a před svatbou večeři, ale kdybych to býval věděl, tak bych si aspoň přidal. Po svatbě však kluci nestratili tvář a šli jsme na polévku. Když mě viděli, tak mi koupili rovnou 2. A úplně nakonec mi zaplatili hotel. Do gruzínského města Batumi, kde je íránský konzulát, jsem to měl necelých 1000 kilometrů. Ve městě Samsun jsem si v podvečer stopnul gruzinskou mašrtku. A z ničeho nic jsem se objevil na Kavkaze. Georgia, it's awesome. I feel so excited. Celkově jsem tak urazil jedno káčko za pouhé 2 dny. Měl jsem sen objet svět stopem. Za první 2 měsíce jsem toho zažil více než za 20 let mého života. A vězte, že tohle je teprve začátek. Mou prací je vás inspirovat a dokazovat, že na plnění snů nejsou potřeba peníze, nýbrž odvaha. Pokud chcete nějak ocenit to, co dělám, tak si dejte tohle video právě teď na váš Facebook. Protože bez vás by tohle všechno nemělo smysl. Až vám bude příště na váš sen někdo říkat, že to nejde, tak stačí udělat jednu věc. Nemluvit o něm, ale uskutečnit ho, protože všechno ostatní už přijde samo.